Vítejte, jmenuji se Pavla Chocholová a věnuji se strategickému a akčnímu plánování na krajské a školní úrovni. Těší mě, že jste navštívili našeho průvodce. Je to úžasný pomocník. V čem je dobrý? Někdy si celou oblast strategického a akčního plánování představuji jako veliké město. Průvodce vám usnadní orientaci a nejspíš i život ve spleti ulic, křižovatek a slepých uliček, podchodů i nadchodů. V oblasti strategického a akčního plánování vám může velmi pomoci. Sjednocuje jazyk, propojuje jednotlivosti a určitě se s ním nestratíte. Chcete zlepšit svoji školu, zkvalitnit vzdělávací systém v regionu nebo v kraji? Rozhlížíte se, s kým spojit síly? Chystáte se na to poprvé nebo už po několikáté? Ať už jste pokročilý nebo začátečník, náš průvodce je pro vás. Vypadá a funguje trochu jako myšlenková mapa. A nabízí to, co k plánování budete potřebovat. Například závazné strategické a koncepční dokumenty, o které se můžete opřít. Témata, která ve vzdělávání aktuálně letí. Metodické materiály, postupy a návody, které vás provedou každou fází vaší cesty. Ale třeba i videa a inspirativní příklady z praxe. Pokud v tom nechcete být sami, nabízí i užitečné kontakty, třeba na organizace, které se tématům věnují, nebo na odborníky, s nimiž můžete spolupracovat. To vše na jednom místě a rozstříděné podle témat i podle úrovně dopadu. Průvodce strategickým a akčním plánováním může začátečníkům ušetřit spoustu času a usnadnit orientaci a první kroky k výsledkům. Pokročilým může nabídnout třeba inspiraci a pomoci najít jiný úhel pohledu nebo větší hloubku či přesah. Ale už dost povídání. Jděte na to a přesvědčte se sami. Tedy ještě něco. Plánovat a dělat změnu sám je nesmírně těžké. Vyčerpávající. Přizvěte někoho. Bude to vaše společné dítě, protože nejúžasnějších výsledků dosahujeme ve spolupráci.